Dobrý den, vážení diváci. Vítám vás u dalšího zpravodajství Strakonické televize. A co jsme pro vás připravili ve vysílání v tomto týdnu? Nedostačující kapacity mateřských škol řešilo minulý týden vedení města společně s ředitelkami školek. O výsledku jejich schůzky informuje první reportáž. S kamerou jsme také zavítali na zahájení muzejní sezóny ve Strakonicích a také na letošní džemborí. A sportovní zpráva tentokrát patří házené. Kvůli situaci, jaká panovala po zápisech do mateřských škol ve Strakonicích, se aktuálně už v pondělí minulý týden sešly ředitelky školek s místostarostkou Zdeňkou Tomšovicovou a s vedoucí odboru školství Libuší Řeřábkovou. Ředitelky upozornily vedení města na nedostatky nových pravidel pro přijímání dětí, které se v praxi ukázaly. Po této schůzce ředitelek mateřských škol a vedení města a také vlivem tlaku veřejnosti se uvolní jedna třída základní školy, místo které na Šumavské vznikne od září nová třída mateřské školy s 15 místy. Už od dnešního dne začíná příprava na zřízení dalších 15 míst pro umístění dětí v mateřské školce, konkrétně to bude mateřská školka Povážská. Ředitelky navíc na schůzce zjistily, že některé maminky podaly žádosti o přijetí jednoho dítěte na vícero školek, takže se ještě některá místa uvolnila. Mnoho maminek totiž využilo i nové možnosti zapsat dítě pouze na 4 hodiny denně nebo na 5 dní v měsíci a někdy bylo jejich cílem si místo ve vybrané školce takzvaně pojistit. A ta stávající situace v podstatě ukázala, že některé děti jsou duplicitně zapsané na některých školkách. Město má v plánu jednat i o výjimkách z hygienických pravidel u těch školek, kde by bylo možné navýšit kapacitu. Vše směřuje k zajištění dostatečného počtu míst pro děti nejen ze Strakonic, ale i z vesnic. Nebude však možné si vybírat konkrétní školku. Po té schůzce vznikla pro ty maminky možnost. Budou moct dávat děti do školky, ale do té, která bude mít volná místa. A v podstatě volná místa jsou ve třech mateřských školách. V mateřské škole na Lidické, v mateřské škole na Míru a v mateřské škole Šumavská. Ředitelka mateřské školy Lidická Miloslava Vozábalová žádala místostarostku, aby přehodnotila nová pravidla pro přijímání dětí. Ta určují, které maminky přijímat přednostně. Pak mě taky překvapilo to, že některé maminky umístují děti ve školkách, aniž by pracovaly, a odkládají je tam jenom proto, aby si odpočinuli. Místostarostka proto přislíbila, že navrhne radě města, aby se nová pravidla ještě přehodnotila. Pan starosta byl informován neprodleně a ostatní radní budou informováni na nejbližším zasedání rady. A společně s panem starostou jsme došli k závěru, že celá tahle situace nastala v důsledku komplikací ve stavebním a územním řízení, které spějí k tomu, že nemůžeme zahájit řadu let plánovanou výstavbu nové základní školy na Šumavské. Vzhledem k tomu, že jeden ten pavilon je zdemolován, takže my musíme využívat náhradní prostory v mateřské školce na Šumavské, které byly původně postaveny k jiným účelům. Do budoucna by tedy ve školkách měl být dostatečný počet míst. Co však poradit těm maminkám, které mají zájem o konkrétní školku, ať už z důvodu, že ji navštěvují sourozenci či kamarádi dítěte, nebo se jim prostě ta vybraná nejvíce líbí? Je teda pravda, že na školku, kterou někdo chce, zrovna tu konkrétní, tak se musí starat, musí se zajímat a není možné prostě nevšimnout si, že je zápis, nebo přijít na poslední chvíli a potom křičet, že jsem se nedostal do té školky. Myslím si, že kdo se stará včas a opravdu se zájmem, že má šanci se na tu školku, na kterou chce dostat. Letošní počasí, jak všichni víme, opravdu láme rekordy a minulý týden nad ním lidé opět jen nevěřícně kroutili hlavou. Déšť v posledních květnových měsících opět zvedl hladiny řek a Otava nejvíce pohrozila obyvatelům Katovic. A začátek měsíce června byl letos opravdu chladný. Poprvé v novodobé historii Strakonické teplárny došlo k tomu, že od 1. června musela na žádost a po vzájemné dohodě s majiteli objektů znova začít topit. Vedení teplárny to označilo za dost výjimečnou situaci, kterou minimálně za posledních 10 let nikdo nepamatuje. Počasí nepřálo ani pořadatelům letošního džemborí, které se ve Strakonicích koná pravidelně o posledním víkendu v květnu. Déšť zahnal účinkující z domova i ze zahraničí pod střechu městského kulturního domu.
Zatímco se na loňské jambory vzpomínalo kromě hudebního zážitku i díky počasí, které se na něm podepsalo pořádným horkem, letos byla situace přesně opačná. A tak se 15. ročník této největší bluegrassové přehlídky poprvé ještě těsně před svým zahájením stěhoval do Strakonického domu kultury, kde se odehrály oba hlavní koncerty. Samozřejmě, že prostory domu nemohly pojmout tolik fanoušků, kteří obvykle zcela zaplní prostorný areál letního kina. Počasí ale nic neubralo z bohatého programu. Vystoupili v něm pozvaní zahraniční hosté jako Michael Hearn ze Spojených států amerických, britsko-americké seskupení The Hootenanny a také slovenské kapely Country Team a Krok. Z těch českých zřejmě nejvíce zaujal Illegal Band, který roztančil sál. Teď by měli zbystřit ti, kteří odjíždějí na dovolenou a budou potřebovat nový cestovní pas. Z důvodu stavebních prací totiž bude oddělení cestovních dokladů Městského úřadu ve Strakonicích 5 dní uzavřeno, a to od středy 7. června do pondělí 12. června. Lidé, kteří si v této době měli vyzvednout již vyhotovené pasy, o ně mají žádat v kanceláři číslo 14, kde se vydávají občanské průkazy. Upozornění kvůli stěhování přichází i ze strany cizinecké policie. Její úřadování v objektu v ulici Boženy Němcové ve Strakonicích skončilo v pondělí 5. června. Z důvodu stěhování je tento týden cizinecká policie pro veřejnost uzavřena. Nově ji pak najdete v prvním patře budovy bývalého okresního úřadu ve Smetanově ulici, kde zahájí svůj provoz v pondělí 12. června. Na první velkou návštěvu svého partnerského města se tento čtvrtek vydává 35 lidí z Radomyšle. Do italského městečka Montoggio se vypravuje skupina složená ze zástupců každého kulturního, společenského či sportovního spolku, které v obci, pyšnící se titulem Jihočeská vesnice roku, působí. Ve Strakonicích byla v minulém týdnu zahájena muzejní sezóna. Zatímco v Jelence zhlédnou návštěvníci fotografie a obrazy, výstavní síň láká na neotřelou podívanou, a sice jak vypadal život jedné generace mužů, té, která žila v letech 1870 až 1930. Muzejní sezónu zahájilo Muzeum středního Poltaví vernisáží výstav obrazů Liliany Kelvert a fotografiemi Jana Čamka. Pokud však návštěvník opustí prostředí Jelenky plné pestrobarevných obrazů a černobílých fotografií, objeví ve výstavní síni expozici Jany Šilhanové, nazvanou I muži mají své, která volně navazuje na výstavu Hospodyněk. Ta se před lety ve Strakonicích setkala s velkým zájmem. Pro lepší zážitek z toho, jaké záliby a slabůstky ovládaly muže na přelomu 19. a 20. století, se doporučuje číst. To smysl vystavených exponátů dokreslí, ale lze se tím snáze přenést do doby, kdy se oko muže neodpoutalo od dámy sevřené v korzetu a součástí interiéru byly dnes již zapomenuté držáky dýmek či picí rohy. Pro dokonalé dokreslení života muže jedné generace byly do Strakonic dovezeny originální exponáty z celé republiky, konkrétně ze 13 muzeí a 16 soukromých sbírek, a mozaiku života mužů tak dokreslují třeba unikáty z Náprstkova muzea či výstava dýmek z Muzea Vysočiny Třebíč. Vítězem 2. ročníku sportovně vědomostní soutěže nazvané Putování s bubem, kterou organizuje Městská policie Strakonice, se stala Základní škola Velké náměstí. Projekt je zaměřený na prevenci kriminality a své znalosti a dovednosti v něm poměřují žáci 7. tříd ze 4 škol ve Strakonicích. Loňský vítěz, Základní škola Čelakovského, se tentokrát podělila o 2. místo se Základní školou Poděbradova. U prevence ještě zůstaneme. V kanceláři policejního ředitele Pavla Mašíka ve Strakonicích se minulý týden sešla hodnotící komise, která vybírala nejpovedenější výtvarné práce školáků z Vodňan.
Ti měli v rámci protidrogového projektu Hravě přes překážku za úkol stvárnit nápad na plakát, který varuje před drogami. Po zvládnutí literárních a výtvarných prací čeká na žáky 7. a 8. tříd ještě sportovní část, která se uskuteční 23. června ve Vodňanech. Strakoničtí občané se mohou v průběhu 17. mezinárodního dudáckého festivalu, konaného ve Strakonicích koncem srpna, těšit i na prácheňáček. Soubor se představí hned v několika programech. V následujícím obrazovém příspěvku se ale podíváme na to, jak hostoval na festivalu ve Strážnici. Dětský folklorní soubor Prácheňáček nejprve v dubnu hostoval v Kyjově, kam byl pozván na oslavu 30. výročí založení tamního dětského souboru Kyjovánek. Ovšem dalším vysokým oceněním bylo pozvání na prestižní 24. ročník folklorního festivalu Dětská Strážnice 2006 na konci května. Na něm se představili přední dětské folklorní soubory z Čech a Moravy. Prácheňáček vystoupil s pásmy Strakonická chasa a Hrábě v pořadu nazvaném Formanskou cestou. Při obou akcích Prácheňáček doprovázela vynikající Švandova dudácká muzika, se kterou soubor spolupracuje již řadu let. Koncem minulého týdne se také Prácheňáček zúčastnil 9. jihočeského folklorního festivalu v Kovářově, kde se kromě starší skupiny souboru představila i nejmladší skupina dětí, která navštěvuje soubor teprve prvním rokem. Pásmo s názvem Hadrník bylo pro děti premiérou a zároveň přípravou na vystoupení v rámci 61. mezinárodního folklorního festivalu ve Strážnici, který se bude konat koncem června tohoto roku. Následující zpráva zřejmě potěší nejen příznivce sportu. Atletický ovál na sídlišti ve Strakonicích by se v příštím roce mohl dočkat kompletní rekonstrukce. Město totiž bude usilovat o získání grantu z Jihočeského kraje, který by potřebné finanční náklady z části zaplatil. Zatím se uskutečnilo výběrové řízení na projekt a ten bude stát téměř 80 000 korun. Poměrně zdařilou sezónu má za sebou Strakonická házená z pohledu dospělých a dorosteneckých družstev. Jejich výsledky dokazují, že tento sport patří ve Strakonicích k těm, které jsou i do budoucna perspektivní. Tým mužů se v uplynulých měsících vyrovnával hned s několika problémy, ale bezesporu tím nejvážnějším byla změna trenéra. Davida Pavlíčka, který mužstvo koučoval 5 roků, nahradil v zimní přestávce Roman Marienka. Jeho noví svěřenci však nesklouzli do útlumu. Naopak, na jaře si strakoničtí muži vedli výborně a prohráli pouze 2 zápasy. Tradiční opory jako Roman Nejdl, bratři Moravcové, Samec, Vdovin, Kos, Gruzovský a další hráli s viditelnou chutí. Navíc do mužstva dobře zapadli také někteří dorostenci. Výsledkem bylo celkově výborné 3. místo. Protože jsme dosáhli úplně nejlepšího umístění, kterého kdy muži v lize dosáhli, tak jsem maximálně spokojený. Jsem spokojený s tím, že chodilo tolik hráčů na tréninky a že jsme měli takový dobrý kolektiv. Ženy Feska Strakonice měly podstatně užší kádr než jejich mužské protějšky. Z týmu trenérky Petry Procházkové už před touto sezónou z nejrůznějších důvodů odešlo hned několik zkušených hráček, třeba Kateřina Chvostová či Šárka Burdová. Z ostřílených házenkářek tak Procházková měla letos k dispozici jen Kateřinu Pechlátovou a Šárku Fundovou. Zbytek týmu doplnili zejména pendlující starší dorostenky. Z těch se velmi dobře ukázala především Daniela Šrámková a Gábina Vlčková. Před uzávěrkou této reportáže nebylo ještě zcela jasné, na kterém místě strakonické házenkářky přesně skončí. Každopádně to však bude v polovině tabulky. Vzhledem k tomu, že většinu sezóny za ženské družstvo odehrály dorostenky, které měly své dorostenecké zápasy, tak si myslím, že umístění na 4. až 5. místě je dobré. Starší dorostenci Feska Strakonice skončili ve 2. lize poslední s poměrně velkým bodovým odstupem na střed tabulky. Jejich trenér Jiří Dobeš měl na začátku sezóny k dispozici pouze 13 chlapců, později ještě o 2 méně. V závěru soutěže, vlivem zranění a studijních povinností, se kádr ještě zúžil. S výsledkem starších dorostenců nemůžu být spokojen. Bohužel poslední místo nám nedělá dobrou reklamu, ale když to hodnotím zpětně, navíc jsme asi neměli. Ten kádr dorostenců nebyl tak široký a během sezony došlo k několika zraněním a 2-3 dorostenci i skončili, takže výsledek je takovýto.
Radost strakonickým fanouškům naopak ve druhé lize dělali starší dorostenky FSK Strakonice. Z 10 zápasů pouze jedinkrát prohráli, což znamenalo suverénní vítězství. Trenérka Eva Krausová ale tvrdí, že s předvedenou hrou mnohdy příliš spokojena nebyla. Slabší výkony a řadu technických chyb je nutné přičítat také vytíženosti řady starších dorostenek, které museli pendlovat mezi svým družstvem a družstvem žen FSK Strakonice, a to často způsobovalo jejich únavu a prostě byly značně vytížené. A jak bude vypadat další sezóna strakonických házenkářů? Jisté je jedno, do druhé ligy Strakonice nepřihlásí tým starších dorostenek ani dorostenců. V případě děvčat prakticky celé současné družstvo přechází do celku žen a náhrada není. Obdobná je i situace u chlapců. Strakonicím totiž nyní chybějí hráči ve věku mladšího dorostu. Předseda oddílu házené Jiří Dobeš však zůstává optimistou. Připomíná, že házenkářské Strakonice mají poměrně širokou základnu především v kategoriích mladších žáků a minižáků. A to je velký příslib do budoucna. Hodně bude záležet na tom, jestli nám dále budou trénovat trenéři, kteří v současné době v oddíle jsou. Jejich práce si hrozně moc vážím, protože je to práce, která není na veřejnosti vidět. A nyní je na řadě pozvánka určená spíše pro příznivce divočejší hudby. Do Strakonic totiž přijedou 3 sestry. Většina diváků už ví, že se jedná o známou kapelu, jejíž koncert pořádá Městské kulturní středisko ve Strakonicích každoročně. V letním kině v pátek 16. června ještě vystoupí EEčka, Doktor PP a další. Vážení diváci, vysílání zpráv z 23. týdne letošního roku je u konce. Přeji vám vydařenější a umoudřenější červnové počasí a těším se s vámi opět na shledanou.